Holíkali mačky za balofo rozdenáša. Holíkali mačky za balofo rozdenáša. Čau, čau, malača, nepala temná džava. Čau, čau, malača, nepala temná džava. Děkujeme. Dajte si na bluze květinca. Lolí do kle, bare fondrenca. Mario Bihári, který hraje dlouhou řadu let s Bárou Hrzánovou. Kde jste se vzal teďkon dneska tady v Prachaticích? No, vzal jsem se tady tak, že Bára mi zavolala, dostala nápad, že uděláme cikánský tour. A já jsem s tím samozřejmě souhlasil. Rád jsem vypadl z té Prahy a konečně jsme někam jeli. Takže jsme rádi a takhle jsem se tady odcit. Hrajete na harmoniku, hrajete ještě na nějaký jiný hudební nástroj a taky zpíváte? Ano, zpívám, skládám písničky, hraju na klarinet a na piano. Říkal jste, že děláte romské nebo cigánské tour. Kde už jste byli a kam míříte ještě dál? Kde míříte seniory v naší republice ještě potěšit? Tak my jsme začali dneska tady v Prachaticích, zítra jedeme do Blatný a ještě budeme hrát v Praze v Týnské ulici, taky tam je do seniorů. Takže já vám přeju, ať vám to dobře hraje v téhle trojici, nebo i když budete hrát vy sám, protože vaše písničky, vaše hra je úžasná a potěšila stovky Děkuju. Seniorů v našem městě. To jsem rád, děkuju. My taky děkujeme. Koda drom, koda drom, so paleste pina, šajek varber šester.
su palestero gira, šaje kvar ber šeste, kona te kije. Naští mamo meča, Praha teme byša. Buči odoj me kera, leča more parara. Java, home mire, drumeha, mrida imange penela, jamro čovče tu te vleha. Většinou Báru Hrzánovou doprovází Mário Biháry, ale dnes tu máme hosta, Nika, který hrál na trubku. A od kde jste se tu vzal? My jsme začali spolu hrát s Máriem a s Bárou, když jsem byl v kapele Condurango. Já jsem vlastně přijel do Čech v mých 16 jako výměnný student a žil jsem u jedné české rodiny. A tam můj hostilský táta od té rodiny hraje taky v tom kapele Condurango. Tak až jsem já přestěhoval zpátky do Čech, když jsem byl po univerzitě, tak jsem začal hrát v té kapele právě s tyhle dvoma lidma. Říkáte, když jsem přišel do Čech, když jsem, odkud jste se vzal v Čechách a potažmo potom v Prachaticích? Já jsem ze Státech, ze Seattlu a předtím a přestěhoval jsem do Příbramy. A pak poté tak jsem přestěhoval do Prahy. Mm-hmm. Studuju tam a hraju tady. Tohle není vaše jenom jedna jediné seskupení, kde vystupujete, kde jinde vás můžeme si vyslechnout, poslechnout? Nově mám kapelu Lily Matt, který je takové duo, kytara a trumpeta a zpěv. A taky hraju v kapele Dirty Rudolph, které je, hrajeme takové swing popová hudba. Jak se vám líbila všechna tři vystoupení tady v Prachaticích, které jste dneska absolvovali? No, mně se líbily strašně moc, hlavně, že je to vidět, že se lidi o lidech staráte hrozně hezky. Prostor je tady hezky, je tady dobrý pocit. Mám z toho velkou radost, že i v těžkých dobách
tak se najde jako dobrá nálada a pozitivní lidi. Říkali jsme, skvělá atmosféra a poděkování patří nejenom našim muzikantům, ale skutečně všem zdravotníkům, pečovatelům, ošetřovatelům, uklizečkám, prodavačkám, všem, kteří se podílí na tom, aby právě seniori v našem městě se cítili velmi dobře. Děkujeme vám. Já vám děkuji.
Poprvé dnes mě přinutil pan Voldřich, abych měla na ústech roušku. Přinutili jsme i Báru po jejím vystoupení, kdy hodinu zpívala seniorům tady v Prachaticích. Zpívá na 3 koncertech v domově matky Vojtichy, v domově seniorů mistra Křišťana a v hospicu v Prachaticích. Báro, proč ve svém volném čase v době koronaviru se řídíte do Prachatic a hrajete seniorům? No, protože já jsem starý cigán a můj rodný bratr Mário Bihár je taky starý cigán, když je mladší než já. A oni nám prostě sebrali kolečka od maringotky, víte. A my jsme doma a my co máme dělat, protože my umíme jenom hrát a zpívat. A to si doma dozvídělat nemůžete. Takže když mě tady to napadlo, že by to třeba mohlo potěšit někoho, tak v první řadě, že potěšíme my sami sebe, to říkám úplně upřímně. Protože my jsme všichni tak vyhladovělí po lidech a po společnosti a potom dělat to, co umíme a to, co můžeme předat. Takže my jsme šťastní, že jste nás pozvali a že u vás můžeme být, takže pro nás je to ohromný, nádherný výlet. Děkujeme, vážíme si toho, protože ne všichni herci a umělci se zapojují do dobra v tomto nouzovém stavu. Jaké písničky jste dneska zvolili? My jsme zvolili právě převážně romský písničky, protože s Máriem ve dvou v tom máme velkou zkušenost. Jednak spolu hrajeme v představení v divadle Viola pražským Šunen Romále, poslyšte Romové. A tam je vlastně velká část tady těch písniček, co dneska jsme hráli, také z toho představení. A hlavně jsme počítali, že budeme ve dvou a ve dvou my jsme tak sehraný a my na sebe tak jako už jsme propojený s Máriem, že vlastně tady ty naše cigánské kousky můžeme dávat bez zkoušení. Vy jste úžasný přírodní člověk. Ale co ta liška tady s váma? No, já mám přezdívku od, co byl náš Tonda malej, což už je dávno, syn, tak já jsem indiánská stará liška. Jsme indiánská rodina. Já jsem stará liška a jak takhle jezdím právě po těch zájezdech celý život, tak na pumpě byla tady ta jediná liška a já jsem ji tam nemohla nechat, protože mi jí bylo líto. Takže to je liška samotka. A jezdí se mnou i po celém světě, už byla i na Srí Lance a v Řecku a všude je se mnou samotka. Jsme rádi, že byla liška i vy u nás v Prachaticích. Moc krát děkujeme, potěšila jste několik stovek seniorů a my vám za to strašně moc děkujeme a přejeme, abyste co nejdále rozdávala dobro jako právě dneska. Já vám moc děkuju a vy jste všichni tady a všichni seniori potěšili strašně nás. A není to jen taková fráze, je to pravda. My jsme šťastní a jsme rádi, že jsme tady mohli být. My spolu s vámi. Děkujeme. Děkujeme.